LOL, já jsem mu dal hit, chat, viděli jste to? Dodo, děláš si ze mě kozy. What the fuck? Dodo, děláš si ze mě kozy. Kam, hej, čete? Hej, já ho nejdřív hitnu a pak ho noknu. Ne! Engi, kámo. Ne. Dvěstě IQ, bro. Myš nebo mouse? Dobrý kámen. Hej, on ten kámen je vidět na streamu. A jo, hej, koukejte, já tady musím mít kámen, víte proč? Protože když ho sundám, tak koukejte, co se stane. No teď mi to drží, ale když to dám takhle dolů, tak mi to zase jde nahoru, vidíte? Musím tam mít zátěž takovou. Sorry za e-rape. Dorač to vzdej, drž píši zvrdu, nic nevzdám, vole, čuráku. Epic Games. Nemám vás rád. Ne. Ty kokot, ach jo. Do píči, kámo, chápeš to, ale to je čurák skurvený. Čau, babi. Jo, promiň. Dík za info. Ty brďo. Mě je nás drak chlapy. Ne, jak je halin nám do těch duchování? Jak to, že ho nemůžu trefit? Budu lépe. Savič, hello. Máš Savič, ja? Yes. Já jsem mu bral 150 cm. Hello, my boy. Je to tam, Dodo. Máš ho. Jak máš názor na opata? Hele, takhle. Já si myslím, že opat by měl přestat hrát to jeho lolko a měl by začít hrát Fortnite, protože lolko je fakt blbost. Tady nějaký snipe někomu do videa, viď? Ty kokos, slyšeli jste to? WTF? Předtím hrál líp teda. Ne pode mnou, ale ne pode mnou. Tam je to podkopej. Oh! Tohle šikovo, to se děláš. A hádejte, kdo na mě bouká, sousedi, je všední den. Hoši, ten vizit co zaje musí být tak naštvaný na mě. Yuki, kámo, já jsem takovej god. Yuki, to je ten týpek z Česka, ne? Yuki Maru. Kápo, co ti jebě, já myslel, že jsem udal louskou. 9 lidí zbývá.